No já se... Začneš ty. Začni ty. Ty to máš na jazyku. No tak Gabča se zeptala a já říkám, no tak jo, ale bude pan Kraus hodnej. Jo, tak já jsem měla radost, protože tu show sleduju, takže samozřejmě jsem se moc těšila. Já jsem měla taky radost, protože když jsem dostala tu myšlenku, jestli by se mnou mohly přijít holky, tak mě strašně potěšilo, jak na to reagovala produkce. A tak jsem, jako musím říct, úplně doma radostí jako povyskočila a těšila jsem se, že to bude další večer, který se tady společně užijeme. Absolutně ne, protože si myslím, že to je jako v jistých směrech občas dost nepředvídatelný, takže vlastně nemám úplně jako představu o tom, co by to mohlo být, ale tak Nový město, že jo, to určitě asi jo. Nevynechá. To je takový to nejnovější takový zážitky a jo. Jsme na něj tady tři. Přesně, holky útočí ve smečkách, snad se s tím poradíme. Jestli jak tady... Jak se má Ivanka? Třeba. Já bych se ho zeptala, jestli tady byl nějaký host a který konkrétně, který měl třeba nějaký nepředvídatelný reakce, nebo ho něčím, nějakým svým výstupem konsternoval. Máme nějaký nezapomenutelný zážitek. Přesně. Mě by zajímalo, co má rád k jídlu, nejoblíbenější jídlo. To mě zajímalo, opravdu. Já se těším a mám trému zároveň. Nevím, co čekat. Já jsem tady v životě nebyla. Kapča už byla tady dvakrát. To už tak nějak tuší, co čekat. No, já si myslím, že to nejde jako vlastně říct dopředu, co od toho čekat. Já to sama nevím, i když už jsem tady byla, ale těším se. Protože mám tady po své pravici dvě úžasné holky, takže věřím, že to bude prostě nezapomenutelný zážitek pro nás všechny. A že se nedáme. Když půjde do tuhýho. Já jsem spíš nervózní, abych mě musela řídit do Jablonce, jak se dám pána oka. Děkujeme.